Asus si potrpí na dlouhá jména, tohle je Transformer Pet Infinity 700 Series. A když se na ten přístroj podíváme, na první pohled to připomíná a vypadá úplně stejně jako Transformer Prime, který známe už od podzima. Ale jsou tu rozdíly, je to jiné barevné provedení, když vy to bohužel v tom barevném světle neuvidíte, je to chromované, zatímco Prime je takový šampaňský nebo tmavý, fialový. A tady ta lišta je jiná, tam jsou uložené zřejmě nějaké antény, ale hlavní rozdíl je v těch vnitřnostech. Zatímco Transformer Prime má procesor od Nvidia Tegra 3, tak tady ten model má čip od Qualcommu a je to dvoujádro na 1,5 GHz. Teď se podíváme na Asus Transformer Pet, té trojkové série. Vypadá takhle, na první pohled bych řekl, že je to tak trochu low-end, protože to víko je plastové, vy to sice zřejmě v tom špatném osvětlení neuvidíte, ale jsou tam takové vroubky soustředné. Můj dojem, že ta klávesnice pochází z úplně prvního Transformeru, mi tady nebyl nikdo schopný potvrdit. Nicméně, když se podíváme na data, tak je to docela působivé. Je to čtyřjádrový tablet, procesor dodala Nvidia, je to Tegra 3 a vidíte tady nahoře, že je tam i LTE, takže tenhle tablet se bude líbit hlavně Američanům. U nás v Evropě zatím nemá příliš smysl. Teď se podíváme na hit Asusu tady v Barceloně, je to Padfone, je to koncept, kdy smartphone je vložený do tabletu a celé se to pak připojí ještě ke klávesnici. Vy už jste viděli ty předešlé modely tabletů, které se vkládají do klávesnic. Já jsem se hodně zajímal o to, kolik vlastně druhů těch klávesnic je, který přístroj pasuje do které klávesnice. Přišel jsem na to, že ty klávesnice jsou tři v podstatě. Padfone má svoji, takže není to kompatibilní s Primem ani s původním Transformerem. A bohužel to takhle nejde kombinovat. No a ještě se podíváme na ten smartphone, který se vkládá do Padfonu. Musím říct, že je to velice pohledný stroj, kromě toho, že ho máme trošku zapatlaný teďka. Ale ten design je velice povedený, čelní strana. Je jedna souvislá plocha, až tady dole je takový designový prvek. A když se podíváme na záda, tak tam je opět ty soustředné kruhy, teď je to myslím dobře vidět kolem toho fotoaparátu. Záda jsou plastová a takhle se zužují, je to zaoblené a ten telefon je velice, velice tenoučký. No a tady na boku ještě vidíme ty dva konektory, kterými se to právě zasouvá do toho Padfonu, do toho tabletu. Le rentre dans une dans le dans la tablette. Ouais, on va faire. Si je peux pas J'essaie de l'avoir un peu plus haut, il est trop bas et donc du coup je te cadre avec tes casquettes et... Ok. Asus ke svému Padfonu představil také tohle zajímavé příslušenství. Je to jednak dotykové pero, ale také je to handsfreečko, bondovka, dá se s tím telefonovat. Protože asi vám dochází, že s tabletem, případně s notebookem, není úplně nejlepší, nejjednodušší telefonovat. Takže tady ta malá dírka, na kterou se díváme teď, to je mikrofon a tady nahoře to je reproduktor. Zkrátka si to přiložíte k uchu a telefonujete. Tady jsou ještě nějaká tlačítka na tom stylusu, no a zkrátka můžete s tím ten tablet ovládat a když vám do toho někdo zavolá, tak to můžete vzít
tady v tom dotykovém Peru. Zajímavá kombinace, která ovšem byla vymyšlena k tomu padfonu tak nějak dodatečně a nemá svoje vlastní místo, nedá se strčit nikam do té klávesnice, musíte si s tím poradit sami. Okay.